Nacházíme se na břehu Vltavy pod Orlickou přehradou. Na druhé straně řeky můžete vidět budování bezpečnostního skluzu, což je největší vodní stavba v současnosti v České republice. Bude zde během následujících 4 let uloženo 64 000 kubíků betonu. Jako dodavatel betonu se tady podílíme na stavebních pracech a měli jsme letos možnost si tady vyzkoušet i některé nové technologie. Konkrétně mluvím o systému GIATEC, což je systém sledování zrání betonu na základě měření teploty. Při umístění čidla bezdrátového do konstrukce před betonáží a při instalaci aplikace do telefonu, tak jsme schopni bezdrátově načítat data z onoho čidla, což je výhoda, protože nemusíte šplhat po konstrukci. Aplikace vám pak ukáže, jaká je aktuální pevnost betonu. Nejen, že to zobrazí nám, ale zobrazí to všem našim kolegům a partnerům, kteří jsou do projektu zapojeni prostřednictvím zmíněné aplikace. Myslím si, že to může pomoct stavebním firmám při řešení některých složitějších situací, jako je například stanovení správného okamžiku pro odbednění konstrukce při betonáži za nízkých teplot, kdy je vývoj pevnosti betonu zpomalen a aplikace nám ukáže, jaká je aktuální pevnost a tudíž můžeme udělat rozhodnutí na základě přesné informace. Jenom krátkou ukázku o zmíněné aplikaci. Tady máme informace z čidla umístěného naproti v bezpečnostním přílivu. Je tady teplota, která byla na čidle při načítání posledních dat. Tady máme dosaženou pevnost. Můžeme se podívat i, jak vypadá náběh pevností. Je tady zobrazen i průběh teplot na čidle. No a z toho všeho asi potom je to nejdůležitější, co bylo na začátku, teda že byla dosažena správná pevnost betonu.